Náhrška 5.31.20. Pojď, rozbíjej se, pojď. Martin Mrzinu 4.43.92. A Jakub Simrádu i za starší 4.32.30. Pojď, zaber! Pobiež. Pojď.
Na třetím místě Karolína Fukalová 6.46.54. Místo Žaneta Marešová 6.14.28. Třetí je pryč. Žanet, otoč se sem. A na prvním místě Petra Džoganová, Jiří Lhota, 5.52, 4.49.
Měli jsme tady tři Benjamínky. Martin Uchtela na posledním místě. Bylo to vyřešit, že bylo potom následovně. Takhle. Ne, pivo ne. Na druhém místě Jakub Prachař. 8,2788, gratuluju. Pak vám dám kluci, když budeme říkat, jo. A na prvním místě Miloš Henzel. 7,2788. Michal Drsů, třetí místo. Plátno. Máte to tady našeho tejského pivovaru. Jirka Velecký, druhý místo. 4,25. A na prvním místě kategorii muži Kuba Brousilů. Jinak Pepa si to zaběhl poprvý časem 6,48. Druhé místo. Počkej, Pepi. Kuba se v rádu na druhém místě s časem 4,32,25, tedy 16,35. Super, můžem? Můžem. Dobrý.